Jsem přijel. Cože? Vnučík! Sakra. Vnučík! Tady jsem! Vnučík! Pomoc. Jde za mnou Granny. Babuško. Vypadni. Vnučík! Nech mě. Kde seš ty zasran? Co děláš? Jak ty fláknou? První hack lidi. Tak čau. Tohle byl lidi první hack. Funguje to jenom v easy modu, protože pak tam nemáte že Granny. A tak nějak. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase čus.